Jihlava Boleslav, to je naše další utkání, ve kterém máme jistě co napravovat po sobotní porážce se Zlínem. Vítejte u TV Bolka. V sobotu jsme ztratili 3 body, které v Jihlavě budeme chtít získat zpátky. Rozhodně nás ale nečeká jednoduché utkání. Už přebolela prohra se Zlínem? Jo, tak snažili jsme se to nějakým způsobem vyhodnotit a ne zapomenout, samozřejmě to se nedá zapomenout, ale tak nějak to střebat a je před náma další soupeř a toho musíme zvládnout, takže si myslím, že už se teďka soustředíme na pátek a na zápas Jihlavou. Není to paradox, že se nám daří víc venku než doma? Jo, je to pravda, no. Teď jsem četl, že se nám moc doma nedaří, jako ono se to vlastně potvrzuje těma výsledkama. Je to škoda, no, protože si myslím, že bychom měli využít toho silného domácího prostředí, což se teďka zatím nedaří a tím pádem nám nezbývá nic jiného, než získávat body venku a to je hnedka tenhle další zápas. V pátek jedeme do Jihlavy, která je jediná bez výhry, ale pod trenérem Bílkem se zvedá. Naposledy remizovala v Brně. Musím se přiznat, že jsem žádný zápas neviděl Jihlavy. Vím, že nevyhráli, takže určitě se budou chtít vytáhnout. Hlavně na nás, že jo, tak zatím prostě se nám daří nějakým způsobem, jsme na čele a bude to pro ně výzva. Říkám, no, musí ty body získat a nebude to nic lehkého. Jedeme vyhrát? Určitě, tak asi nic jiného než vítězství nebereme. Jihlava Boleslav, už v pátek, 4. listopadu od 18 hodin. Pokud se do Jihlavy nevydáte, sledujte průběh utkání na našich sociálních sítích. Bolka do toho!